vypadá to, že úspěšně se nám podařilo se usadit. Děkuji. Tak, diskuze byla ukončena. Mám zde dvě technické, ale jak říkám, diskuze byla ukončena, tak by se to mělo týkat hlasování nebo usnesení. První v pořadí je Jakub Lepš. Jakube, prosím, máš slovo. Tak, já po dohodě s tím, kdo načetl ten společný návrh, který je označen jako protinávrh Ing. Sedeke, Ing. Horák a Jiří Dohnal, navrhuju jenom přečíslování a následně chci procedurálně hlasovat o tom, že by se hlasovalo o bodech. Já to přesně přečtu, takže by to předložené usnesení znělo, že zastupitelstvo městské části Praha 11 konstatuje, že stále trvá zájem na vybudování a následném úspěšném fungování LSO jakožto samostatný bod římská 1, čili arabská jednička by zmizela, zůstalo by to, jak to je, a z arabské dvojky by se stala římská dvojka, konstatuje, že je připravené a tak dále, a z římské dvojky ukládá, by se stala římská trojka. Takže by byl první odrážka, konstatuje, druhá odrážka, konstatuje a třetí odrážka ukládá. Žádná textová změna by tam nebyla. A zároveň součástí toho mého návrhu je, a žádám o procedurální hlasování, že by se o těchto třech bodech římská 1, římská 2, římská 3 hlasovalo odděleně. Tak předkládám to Jiřímu Dohnalovi. Tak, jestli tomu správně rozumím, tak v této situaci je to de facto návrh o hlasování po částech, neřekl bych po bodech, ale po částech. Je to rozdělený na tři části a jelikož tam jsou tři předkladatelé, já to teda nemám před sebou, tak jedu jenom z paměti, což jsem já, Martin Horák a tady Jirka Dohnal, tak já za sebe řeknu, že nemám problém s tím, aby se to hlasovalo na tři části. Takže tady je názor, že tím pádem na tuto žádost. Takže já dávám návrh na procedurální hlasování o tom, že by se ten návrh, který je, hlasoval na tři části. Akorát, že já ho nevidím před sebou, tak nevím, jestli se všichni zorientovali, jak ty tři části jsou rozdělené. Nezorientovali. Tak v tom případě poprosím, jestli je možné ten návrh promítnout ještě jednou, tak jak to kolega Lepš popsal. Předpokládám, že to dal k návrhovému výboru. No, já hledám, jestli jsou tam ty úpravy. No, nemáme v elektronické podobě, ale... Dobře, tak já poprosím ještě jednou pana kolega Lepše, jestli tak, jak to vidí na tabuli, jestli by neokomentoval, jak jsou ty části rozděleny. Tak můj návrh je, že jedna římská konstatuje zůstane, odpadá arabská jedna, protože bude u římské jedna pouze jedna věta, čili bude římská jedna konstatuje, že stále trvá zájem na vybudování a následném úspěšném fungování LSO. Místo arabské dvojky bude římská 2, konstatuje, a pak už to všechno bude úplně stejně. A logicky u... Logicky u... Tak. Takže prosím vyhodit arabskou 1. Vyhodit arabskou 1. To znamená, tam to začíná rovnou tím, že... Arabské, no, z arabské 2 udělat římskou 2, konstatuje, že je připraveno. A logicky... Potom ukládá bude římská 3. Ne, jestli to můžu shrnout, znělo by to tak, že římská 1 konstatuje a pak si jakoby posuňte to, že nahoru, že stále trvá zájem na vybudování a tak dál, pak by bylo římská 2 konstatuje, že je připraveno jednat o odprodej podílu městské části a tak dál a tak dál, pak je tam to za A a tak za B a někde o kus dál níže, bohužel to nevidíme, je ještě římská 3. Já nevím, jestli to vidět za mnou, jestli to tam není.
Jo. Takže jsou dvě možnosti. Buď je všem jasné, o čem bychom případně hlasovali, nebo bychom nechali udělat tu úpravu, dáme si chvíli. Možná můžeme mezi tím projít i další návrhy a pak se vrátit k tomuhle, aby jsme ušetřili čas. Je navíc tady na mraky technických, tak já zkusím vypořádat ty technické, které vidím, a tím získáme čas, aby jsme upravili to tak, aby to všichni viděli přehledně. Takže první technickou má Jirka Štyler, prosím. Tady nahoře. Konstatuje. Štyler, Hnutí pro Prahu 11. Prosím do zápisu paní Volko, pro paní Volkovou varianta číslo 2, co jsem posílal. Víš to? Pochopil. Klid, omlouvám se, prosím o klid, respektujme se vzájemně. Pokračujte. Hnutí pro Prahu 11 konstatuje, že zastupitelé Hnutí pro Prahu 11 nemají ani po projednání bodu Arena ledových sportů na 22. mimořádném zastupitelstvu dostatečné podklady a potřebné informace k tomu, aby mohli komplexně posoudit problematiku a přijmout rozhodnutí ve věci řešení účasti městské části Praha 11 ve společnosti AR Delta AS, navrhované starostou Jiřím Dohnalem. Proto požadujeme, aby nám byly tyto informace v nejbližším možném termínu poskytnuty. Já se omlouvám, ale tohle už jste navrhli, nebo teď předkládáte návrh usnesení? To je do zápisu. To je do zápisu. Do zápisu. Aha, děkuji. Děkuji. Teď se omlouvám, že nevím, jestli technická chyba je v tom, co dodiktoval Jirka Štyler, anebo něčem jiným. Aha, tak já si myslím, že má pravdu, že to je 22. Já se také domnívám, že to je takhle, že Jiří Štyler to řekl správně. Paní Uhelijová má těch chyb několik a tohle to je jedna z nich. Pane kolego, nechme toho, teď to nemá smysl. Dobrá, tak další technickou má Honza Stárek, prosím. Stárek, TOP 09 STAN. Já bych využil toho, že se nám vrátil zástupce akcionáře číslo 2, protože se nám tady objevilo usnesení, které tu situaci zase otáčí o 180 stupňů, že tedy my máme být tím, kdo vykoupí akcie od druhého akcionáře, ale naprosto netušíme, jestli oni to chtějí nebo vůbec o tom uvažují. Já se omlouvám, pane kolego, ale teď už je to jenom k usnesení. Ta diskuze není a to, jestli to chtějí nebo nechtějí, se projeví tím, když se to usnesení přijme a bude se podle něj jednat. V tuto chvíli už není prostor na tohle řešit, omlouvám se. Pak je zde technická ze strany návrhového výboru. Marto, máš slovo? No, já jsem jenom chtěla upozornit, že my tady máme jakoby dost usnesení, jo? Tak já bych jenom chtěla, abyste nějak všichni slyšeli. My tady máme ještě usnesení z minule od pana kolegy Navrátila, to znamená, to bude muset říct, zda ho bude chtít hlasovat nebo ne. Pak máme usnesení, které bylo dáno oficiálně panem starostou Dohnalem, zatím ho tady máme jakoby pořád, že musí říct, jestli ho prostě ruší. Potom tady máme ten návrh od pana Jiřího Štylera, potom tady máme ten návrh těch tří jmen, Sedeke, Horák, Dohnal. K tomu máme protinávrh, který dal pan kolega Lepš. A pak tady máme další návrh od pana Ladislava Kose, který přečetla a dala paní Malá. A poslední návrh máme od paní Alik Polákové. Takže jenom byste věděli, že to úplně tak jednoduchý není. Jo? No. Tak já se zeptám, jestli evidujeme, jenom omlouvám se, jenom si to přesně, máme pořadí tak, jak to bylo přečteno, těch návrhů. Ano, četla jsem to tak, jak to bylo přečteno, takhle to jsem dodávali, to znamená, že v tomto pořadí. Pouze k tomu, co je ten váš společný návrh, je protinávrh, že? Takže ten by se měl k tomu jakoby vázat. Dobře, to znamená, já vidím, že dojedu technické a pak ještě tedy požádám ty, co předkládali, případně pokud to nevím v těch technických, aby řekli, jestli trvají na tom, že ten návrh chtějí hlasovat nebo se ho stahují. Takže teďka má technickou starosta, Jiří Dohnal, Jirko, je to tvoje? Tak, děkuji. Já tedy řádně v souladu s jednacím řádem na mikrofon sděluji, že ten původní návrh dnes, který byl načten, tak stahuji, protože je neaktuální, takže veřejně říkám, že ten hlasovat nebudeme. Děkuji. Další technickou má Honza Navrátil. Honzo, máš slovo? Navrátil, klub ODS, já stahuji svůj návrh. Dobře, děkuji, tím se nám to také zjednodušilo a zeptám se, jestli se nám podařilo zatím upravit návrh, respektive protinávrh pana kolegy Lepše, tak, aby jsme se mohli promítnout. Tak, poprosím o jeho promítnutí. Tak, takže to je protinávrh, který dal pan kolega Lepš a vlastně navrhuje, což je jeho právo jako předkladatele, o něm hlasovat po částech.
Předpokládám, když to tak uděláme, pokud projde, tak už je nesmyslné pak hlasovat o vlastním návrhu. Jo, takže já bych teď navrhoval, že je to na návrhem výboru, aby nás provedl hlasováním v pořadí... Ne, procedurální, omlouvám se, už to není. Protože jestliže kolega Lepš to předložil jako protinávrh a předložil to s tím, že to chce hlasovat... Technická. Jo, pardon, omlouvám se. Předtím ano. Tady je ještě návrh pana Stillera, ten byl daný jakoby předtím, jo? To znamená, že ten bychom měli asi hlasovat první a pak teprve bude tady tohleto. Ano, ano, já s tím souhlasím, já dokonce nevím, jestli tam není něco předtím, protože nemám ten seznam před sebou, ale jenom vypořádávám z mého pohledu tu poslední nejasnost, která se týká návrhu a protinávrhu. V tuhle chvíli bych nedával procedurálně hlasovat, protože ty návrhy jsou dva. Jeden má pan jako protinávrh pan kolega Lepš, který předložil to, co vidíme, a chce to hlasovat po bodech, s tím, že když to neprojde, tak pak se hlasuje o řádném návrhu. Projde-li to, tak už není o čem hlasovat. Takže já vás poprosím, abyste to brali v tom pořadí, co máte, a dáme o tom hlasovat. Já to před sebou nemám, tak nás prosím proveďte. Jo, ještě technická. Hergo, jak mám to na druhou stranu, mě se blbě kouká tam a tam zároveň. Děkuju. Technická, pan Jaroš, děkuju. Jenom drobnost tam v tom posledním bodě chybělo slovo o odkupu. Tak poprosím, to je v podstatě... Kromě toho, že tam nějaký čárky byly... Jo, lingvistická úprava, tak poprosím doplnit tam tak, aby to dávalo smysl slovo o odkupu. Tak, čárky bych se přiznal, ale radši ne, oni... Dobrá, takže poprosím návrhový výbor, jestli můžeme začít, a aby nám tedy říkal, v jakém pořadí a o čem budeme hlasovat. Petře Souček z návrhového výboru má technickou. Můžu ještě jeden dotaz, pane Jaroš, tady zmiňoval to o, slovo o, ale my nevíme, v jakém usnesení to bylo, jestli můžu ještě jednou. Na konci bylo to bod, byla to myslím římská 3. Ale kterého usnesení? Jsou to bude podle mě usnesení toho, pana Lepše, říkám toho, to správně. Toho, které svítilo před chvílí z obrazovky, o odkupu, jednání o odkupu. Díky. Tak, děkuji. Tak, takže nyní poprosím návrhový výbor, jestli by nás neprovedl hlasování. Tak, my se o to pokusíme. Takže první, co by mělo být k hlasování, je návrh pana inženýra Jiřího Stillera. Je to, název je další postup v kauze ALS. Zastupitelstvo městské části Praha 11. Římská... Pardon, paní Šorfová, technická podpora to má v elektronické podobě, může se to promítnout, nemusíte to číst. Požádal bych technickou podporu, má-li to připraveno, aby nám to promítla. Jde o usnesení pana kolegy Stillera. Prý nic nemá. Tak se omlouvám, pane kolego, prý nic nemá. Jitko, vy jste to ne... Budu tlumočit, co říká vzadu paní Volková, je to usnesení, které bylo technické podpoře předáno ráno. Orientujeme se? Asi ne, omlouvám se, tak stejně požádám, aby to přečetli. Je mi to líto, aby jsme věděli, o čem hlasujeme. Takže ještě jednou poprosím přečíst, jestli můžu pomalu, aby všichni stíhali vnímat, co v tom návrhu je a věděli, o čem hlasujeme. Jenom upozorňuji, že jsou to 3 stránky. To se nedá svítit, ale je důležité, aby všichni věděli, o čem hlasují. Tak dobře. Zastupitelstvo městské části Praha 11. Římská 1 konstatuje za prvé porušení stanov společnosti AR Delta AS, ve které má městská část Praha 11 majetkovou účast, v oddíle Římská 2 článek 18 odstavec 6, pomlčka nedodržení termínu volby statutárního ředitele radou městské části Praha 11 v působnosti valné hromady společnosti. Za druhé, opakované porušení stanov společnosti AR Delta AS, ve které má městská část Praha 11 majetkovou účast, v oddíle Římská 3 článek 21 odstavec 4, nedodržení termínu a neprovedení dovolby členů správní rady radou městské části Praha 11 v působnosti valné hromady společnosti. Za třetí, Rada městské části Praha 11 svým liknavým přístupem ve správě majetkové účasti městské části ve společnosti AR Delta AS porušila institut péče řádného hospodáře, čímž významně zvýšila riziko nedostatečné odborné správy tohoto svěřeného majetku a nese tak odpovědnost za následky škody z tohoto stavu plynoucí. Římská 2 zastupitelstvo pověřuje
Za prvé, starostu Jiřího Dohnala svoláním valné hromady společnosti ARL Delta AS zastoupení kvalifikovaného akcionáře podle stanov společnosti, a to tak, že za A. Akcionář číslo 1 bude na valné hromadě přítomen osobně bez zastoupení. Za B. Návrh programu bude viz příloha. Příloha bude za chvíli, protože tady je ještě u toho termín do 15 dnů od usnesení. Pak bude ukládá starostovi Jiřímu Dohnalovi vyhlásit výběrové řízení na obsazení správní rady společnosti AR Delta AS s tím, že požadavky na uchazeče budou v souladu s akcionářskou smlouvou. Termín 31.10.2020, je tady 2020, ale to si myslím, že asi nestihneme, takže bych řekla 2021. Zeptám si, je to překlep, je to taky říct. Písařská chyba. Ano, taky 2021. Ano. Tak, za čtvrté pověřuje Radu městské části Prahy 11 ustanovením výběrové komise ve složení obsazení dodají předsedové zastupitelských klubů s termínem do 15.11.2021. A teď teda jsme u té přílohy, která je programem té svolané valné hromady. Takže návrh programu valné hromady. Za prvé změna stanov, za A. Přechod na dualistický systém společnosti, návrh usnesení. Valná hromada společnosti souhlasí s přechodem společnosti na dualistický systém a pověřuje vedení společnosti AR Delta AS zanést potřebné změny stanov do obchodního rejstříku. Za B. Změna účetního období na kalendářní rok dle článku 24 odstavec 1 stanov společnosti s odůvodněním plánování chodu společnosti navazuje na sestavení rozpočtu městské části. Teď za druhé. Zpráva o předběžném výsledku hospodaření účetní uzávěrka 2020 až 2021. Návrh na usnesení. Valná hromada bere na vědomí předběžné hospodářské výsledky společnosti za uzavřené účetní období. Třetí bod té valné hromady. Zpráva o výsledku hospodaření společnosti za třetí kvartál roku 2021. Návrh usnesení. Valná hromada bere na vědomí výsledky hospodaření společnosti za třetí kvartál roku 2021. Čtvrtý bod. Aktualizace finančního plánu. Návrh na usnesení. Valná hromada bere na vědomí aktualizovaný finanční plán. Za páté, aktualizace business plánu, návrh na usnesení. Valná hromada bere na vědomí aktualizovaný business plán. Si tomu správně rozumím, tak to zní kompletně návrh pana kolegy Štylera. Není kompletní, ještě pokračuje. Aha, tak to se omlouvám, vy jste se nadechla, já už jsem myslel, jsme na konci. Já jsem otáčela stránku. Aha, omlouvám se. Takže za šesté, šestý bod té valné hromady, čili pokračujeme dál. Audit společnosti. Návrh na usnesení. Valná hromada ukládá vedení společnosti přípravu výběrového řízení na výběr auditora účetní uzávěrky společnosti a v závorce do příštího jednání. To je asi termín. A poslední, není poslední ještě. A další bod. Projednání prohlášení o podpoře projektu. Návrh na usnesení. Valná hromada souhlasí, aby prohlášení o podpoře projektu výstavby ALS uzavřené mezi městskou částí Praha 11 společností AR Delta AS a PPF bankou AS schválené radou městské části Praha 11 dne 23.8.21 číslo usnesení 0822/29/R/2021 bylo uvedeno do souladu se zákonem o hlavním městě Praze takto. Za A. Zvýšením podílu městské části ve společnosti AR Delta na minimálně 51% bez úplatným převodem. Nebo za B. Spoluprohlášením akcionáře číslo 2 nebo jen mateřských společností o bezvýhradné podpoře projektu, nebo za C, jinými zajišťovacími instrumenty VG nebo dle dohody. Za osmé, projednání korespondence s AK Strnad a kompany. Za deváté, projednání odměn členů statutárních orgánů.
Za desáté, aktualizace stavební dokumentace projektu. Tak teď je to všechno. Tak, já děkuji. Doufám, že aspoň všichni mají přibližně před sebou, o čem hlasujeme, a byla zde jedna technická, kterou má pan starosta Dohnal. Děkuji za slovo. V rámci toho návrhu usnesení jenom podotýkám, že je tam jedna chyba, a to je, že to setkání akcionářů, kvůli ta valná hromada, tak se správně svolává v termínu 30 dnů, takže nelze do 15, je to z té akcionářské smlouvy, tak prosím, aby předkladatel se případně tomu vyjádřil a ideálně to opravil. Děkuji. Poprosil bych předkladatele, jestli může reagovat. Předkladatel k tomu bude reagovat, takže do 15 dní vy máte požádat o její svolání a to svolání bude podle zákona do 30 dnů od vašeho požádání. Myslím si, že to bylo vyjasněno, takže žádnou jinou připomínku technickou nic jiného neregistruji, požádal bych o zahájení hlasování. Ale chtělo by promít, tak děkuji, děkuji. ...21 pro, 5 proti, 4 se zdrželi, nehlasovalo 11, návrh nebyl přijat. Poprosím o další návrh. Technická, vidím technickou. Já jsem chtěl jenom, že jsem se zdržel, nebylo to na záznamu vidět, jo? Děkuji. Děkuji, to by na výsledku nic neměnilo, ale poprosím do záznamu uvést, že pan kolega Kos mladší, Ladislav Kos mladší se zdržel. Děkuji. Technicky vidím dvě, Roberta Vašíčka a Radku Soukupovou. Pan Robert Vašíček má slovo. Já zcela totožně jako Ladislav Kosmačí, chtěl se zdržet, to jsem do zápisu. Takže další do zápisu prosím uvést, že se zdržel pan Robert Vašíček, ale na výsledku hlasování by ani tohle nic neměnilo. A poprosím paní Soukupovou. Já se omluvám, já jsem taky poprvé v životě hlasovala špatně a zdržela jsem se. Děkuji, takže... Máme tři zdržené, což jestli si dobře vybavuju, že pro by tím pádem bylo 18. 20. No ne, já jsem snížil to kvorum. Bylo 21 minus 3. Ne, pan Vašiček nehlasoval vůbec. Aha, pardon. Takže 19. Tak jo, děkuji. Ne, tak, poprosím o další návrh. Další návrh by tady měl být ten protinávrh pana kolegy Lepče, protože to se vztahuje k tomu, co dával dohromady pan Sedek, pan Horák, pan Dohnal. A k tomu je protinávrh pana Lepše. Takže myslím si, že by se mělo nejdřív hlasovat o tom protinávrhu. Pokud bude potom potřeba, tak budeme hlasovat o společném návrhu těch tří. Dobře, je zde názor, že musí být hlasováno o tom, že se to má hlasovat po těch třech částech. Já teda si sice to nemyslím, ale nechám se poučit zkušenějšími, takže dám procedurálně hlasovat o tom, že zastupitelstvo schvaluje, že se bude hlasovat po těch třech blocích, tak jak je pan kolega Lepš definoval. Prosím, dejte hlasovat. Děkuji, takže 23 pro, žádný proti, 12 se zdrželo, nehlasovalo 6, návrh byl přijat. Tím pádem budeme hlasovat o návrhu pana kolegy Lepše po těch jednotlivých částech, tak jak on je definoval. Prosím, proveďte nás teda, vlastně jsou to tři hlasování, těmi třemi hlasováními. Mělo by to být možné asi i promítnout, já jsem vyrozuměla, že pan kolega Lepš to dal i... Tak, dobře, takže vidím, to je vlastně první, je jenom první dva řádky, je to tak? Ano. Takže prosím, abyste na... Když tak, já beru vám práci, řekněte tedy, o čem se hlasuje. Tak dobře, první hlasujeme, zastupitelstvo městské části Praha 11 konstatuje, že stále trvá zájem na vybudování a následném úspěšném fungování ALS.
Děkuji, ještě jsem nestihl reagovat na technickou pana Lepše, která přišla. Já chci opravit pana předsedajícího Martina Serky, který říkal o návrhu pana Lepše. Můj návrh byl jenom, že se to rozčíslovalo, jinak ten nadále platí, že ten návrh Jiřího Dohnala, Martina Sedeke a Martina Horáka. Tak, tak. Já jsem vlastně žádný slovo neměnil, tak dobře. To dodávám. Děkuji. A to na věci už nic nemění, víme, o čem hlasujeme. Poprosím tedy, abyste dali hlasovat. Děkuji. 25 pro, 0 proti, 12 se zdrželo, 4 nehlasovali. Tato část návrhu byla přijata. Poprosím o hlasování o druhé části. Druhá část, určitě pan kolega Lepšně bude sledovat, je znovu konstatuje, že je připraveno, čili zastupitelstvo městské části pro nás konstatuje, že je připraveno jednat o prodeji podílu městské části Praha 11 ve společnosti AR Delta AS a tím přenechat projekt výstavby areálu ledových sportů druhému akcionáři či třetímu subjektu za podmínek. A teď je tam za A, za B, což teda pan kolega Lepš neměnil proti tomu, co dostali kluby jakoby napsaný v té variantě Sedeke Horák Dohnal. A pak tam je za třetí, což pan kolega Lepš také neměnil znění. Takže teď bychom měli hlasovat tady o tomto bodu, který má část jedna. Jo, pardon, tak teď jsem se spletla, místo třetí tam bude jenom za druhý. Čili konstatuje, bude tam bod jedna, který bude mít bod A a B, a pak bude bod za druhé. Tak, já děkuji, poprosím, myslím si, že všichni víme, o čem hlasujeme, dejte prosím hlasovat. Děkuji. Takže 20 pro, 2 proti, zdrželo se 15, nehlasovali 4, tato část návrhu nebyla přijata. Zbývá třetí část. Tak třetí část, ta je ukládací, čili zastupitelstvo městské části ukládá za prvé radě městské části, aby neprodleně zahájala jednání odkupu podílu společnosti AR Delta AS akcionářem číslo 2, který má předkupní právo, zároveň ukládá radě městské části informovat zastupitelstvo o průběhu tohoto jednání v termínu do příštího jednání ZMČ Praha 11, termín zahájení 25.10.2021. Za druhé ukládá radě městské části nechat zpracovat znalecké ocenění 20 kmenových akcí společnosti AR Delta, termín je 30.11.2021. Za třetí ukládá radě městské části, aby v případě, pokud akcionář číslo 2 nevyužije svého předkupního práva, zahájila jednání s hlavním městem Prahou o výkupu 50% podílu akcionáře číslo 2. Termín 20. ledna 2022. Dobře, opět si myslím, že všichni víme, o čem hlasujeme. Prosím, zahajte hlasování. Děkuji, takže ani tato část návrhu nebyla přijata, neboť 20, pardon, promítněte mi tam, prosím, když to dáte takhle rychle pryč, tak já to nemůžu dát do zápisu. Prosím, zpátky tu obrazovku s výsledkem hlasování. Děkuji. Takže, jak jsem již konstatoval, návrh nebyl přijat, protože prohlasovalo 20 proti 0, zdrželo se 17 a nehlasovali 4.
Děkuji, tím jsme vyřešili tento návrh a viděl jsem tam technickou pana Martina Horáka. Já bych poprosil přestávku 5 minut na klub teď. Děkuji. Dobře, vyhlašuji tedy 5-minutovou přestávku na klub na žádost předsedy klubu ANO. Brání hlasovat ještě o tom našem návrhu, ale když to byl protinávrh a prošel z části ne, tak co to vlastně znamená? Jiří Štyler. Hnutí pro Prahu 25 minut na poradu klubu. Děkuji, takže 5 minut, prosím vám, a pohozím přestávka. Marku, pojď se radit. Poprosím i Láďu mladšího a jo, pardon, už si vedu, omlouvám se, díky, já jsem si to neuvědomil, tak, ty bolí uši totiž z toho.